Dnes přicházím s tipem, jak se vytvořit osobní reklamu. Četla jsem knížku, kde mě tři tipy inspirovaly a tak bych vám je taky chtěla říct. První tip, zamyslete se nad tím, co děláte. Ať máte jakoukoliv profesi, tak se jenom zamyslet. Pomáhám lidem, podporuji lidi, rozvíjím lidi. Co děláte? Pro koho? Kdo bude ta vaše skupina, na kterou vy se zaměřujete? Co to těm lidem, těm vašim zákazníkům přináší? Ať už jste obchodník, ať už jste konzultant, ať už jste coach, ať už jste v jakékoliv pozici, ale pokud třeba jdete na networking nebo na nějakou akci, kde se můžete s někým seznámit, tak vaším cílem je popsat sami sebe velmi krátce, stručně a zajímavě. A nejlepší odpovědí je, když ten člověk, se kterým se bavíte, se zeptá a můžete mi prosím o tom říct víc, tak zkuste se sami zamyslet, hledejte odpovědi na ty otázky, co dělám, pro koho dělám a jak to těm lidem pomůže. A za mě ahoj a těším se u dalšího videa. Pokud se vám moje mini tipy líbí, budu ráda, když si mě budete odebírat. Ahoj!